Zdravím vás ze severu Čech. Nedávno jsem se vrátil akorát z jedné české komunity a byla to moje první zkušenost v české komunitě. Tato komunita se jmenuje Ahimsa Land. Ahimsa znamená jako nenásilí, takže vlastně asi ten název má být všeříkející, že by chtěli žít nějak v kontaktu nebo s tím vědomím, s tím, co je kolem nich, a vlastně nezasahovat do toho nějak násilně nebo nezasahovat do těch lidí a prostě neničit to, co je tady kolem nás. A protože ten pobyt nebo vlastně ta událost několika dní byla tak úžasná a naplnila mě spoustou pozitivní energie, láskou, radostí nebo i nějaký inspirace, tak jsem se rozhodl tady tím videem tu energii tak nějak vrátit zase dál, anebo ji třeba poslat někam dál, aby jsme tedy rozšířili vlastně ten pozitivní kruh toho přijímání a dávání. Když jde o komunity, tak vlastně nikdy nemůžeme vědět, jaké lidi v té komunitě potkáme, protože komunitu se může založit kdo chce, nebo co chce, jakákoliv skupina lidí. A většinou vlastně ta hlavní podstata té komunity je jenom ta, že ty lidi v té komunitě budou mít podobný nějaký způsob přemýšlení, že si budou rozumět a budou spolu žít v nějaký té harmonii. Teď zpětně můžu říct, že jsem šíleně rád, že jsem dal příležitost tady tu komunitu navštívit, i když jsem vlastně nikoho, kdo tam bude nebo kdo tam pojede, neznal a přijel jsem takhle mezi spoustou neznámých lidí. Dopadlo to tak, jak se ne vždycky stane, ale u mě osobně to dopadlo tak, že jsem se sešel asi s 30 nebo 40 novýma lidma a nebylo tam cítit nějaký takovýto odsouzení, když nás někdo soudí jenom na základě třeba našeho vzhledu nebo to nějaký víry nebo to, co děláme. Takže hned jsem cítil, že jsem vlastně byl přijat, i když jsem svým způsobem divný, tak jako každý z nás, divný a jedinečný. Tak jsem se tam cítil moc dobře a bylo to moc hezký. Kluci s holkama začali hrát na určité nástroje a začali zpívat. Měli moc nádherný hlas, seděli jsme tam v kruhu a kdo chtěl, kdo to cítil, tak se k němu mohl přidat do toho zpěvu. Tady to bylo úplně šíleně krásná atmosféra, kdy vlastně taková ten přirozený proud těch pozitivních emocí nebo té energie, kde vlastně je. Nemůžu říct, že každý to měl podobně jako já, ale já jsem vlastně nikoho neznal. Nevěděl jsem, kde to jsem, co tady dělám, ale cítil jsem se jako doma a mezi kamarádama, které znám už hrozně dlouho, a hned jsem se vlastně naladil na tu jejich frekvenci, na tu energii. A teď se to tam vlastně začalo hýbat a začalo se tancovat. A bylo to prostě úžasný. No a pak i vlastně ty další aktivity, co tam byly. Třeba nějaká ranní yoga nebo nějaká práce s hlasem, pak nějaký další cvičení, jenom procházka po okolí i nějaký trošku tvrdší tancování, potom nějaký rituál u ohně. Tady těch několik dnů jsem se jenom potvrdil, že tady ty lidi, co vytváří tuhle komunitu, to je úžasná parta lidí a hrozně mě inspirovali. Inspirovali mě tím, že vlastně nejenom, že smýšlejí tak jako já, to není nic inspirativního, že někdo smýšlí jako já, ale že prostě, že ty lidi nejenom, že o něčem přemýšlej, nebo že mají nějaký nápad, že by chtěli něco zkusit, ale tyhle lidi už to vlastně dlouho dělají a už takhle vlastně žijou. Nejenom, že by chtěli žít v komunitě, ale oni tu komunitu založili a teď vlastně už jenom ji chtějí jenom rozšířit, nebo vlastně třeba přijmout víc těch členů a prostě těma myšlenkama nějakýho to jejich uvažování, kdy prostě chtějí žít lokálně, z těch produktů lokálně vypěstovaných nebo těch lokálních farmářů udržitelně, aby vlastně třeba neprodukovali nějaký odpad, takže zase můžeme vzít ty věci od farmářů, nepotřebujeme k tomu žádný igelity a nějaký plasty a vlastně tady ten bioodpad zase můžeme vrátit do země. A pak se nám to zase vrátí, takový ten vlastně ten ideální způsob toho života, jaký tady byl dřív, kam se vlastně dneska spousta lidí z nás chce třeba vracet, protože nám to přijde, že jsme
hrozně odpojené od odpojení od té přírody. Tak tohle bylo úplně nádherný, protože to bylo přesně tak, jak si to ten odpojený člověk, co se chce víc napojit na tu přírodu, představuje, tak ty lidi už tady takhle vlastně žili, anebo s tím začínají. A hrozně moc mě inspirovali, nejenom tím, že vlastně, že to jde a že můžete žít takhle vlastně s dalšími lidmi, kteří jsou podobně naladění a kteří mají vlastně podobný pohled na ten svět, ale že si to pak i užíváte a že vlastně se navzájem dobíjíte tou energií. Tady tou, že třeba když se necítíte dobře, tak tam máte někoho, kdo vám zase pomůže se mít líp a prostě všichni máme rádi být v přítomnosti dalších lidí. A tady to bylo prostě krásné takhle vidět a já jsem sám cítil, jak mi nabíjeli tou inspirativní energií, tou láskou a tou pozitivností. Takže kdybyste narazili na nějakou takovouhle komunitu, anebo třeba díky mně jste narazili na tady tu komunitu Ahimsa Land, tak určitě doporučuji se podívat na nějakou z jejich akcí, protože ať jste jakýkoliv, tak si myslím, že sem zapadnete. Budou tam lidi, kteří vás nebudou soudit a budete moct tak vlastně vyjádřit to, jaký opravdu jste bez té masky, jak se můžete někde, za kterou se třeba někde skrýváte v tom každodenním životě, kdy vlastně nechceme, aby jsme byli divní, aby jsme moc vykračovali z toho davu, tak se většinou naladíme na ten stereotyp do toho průměru a nevyjadřujeme vlastně ty naše silné jedinečné stránky, ten náš dar, s kterým jsme se tady narodili. Doufám, že nás bude víc takových, ne teda jako já, ale spíš tady ty lidi hlavně, kteří už to praktikují, kteří už tím životním stylem žijí a kteří můžou takhle inspirovat i další, jako třeba mě, a doufám, že třeba inspiroval i vás.